hrudi, ne možeme si vybírat. Někdy v sino spánku prosím, k sobě vrzí a pará. Neplačte mi, mamko moja, neplačte ní můj daníčku. Ode dneška bude dání, na nebi tam svou hvězdičku. Vaše slzy na líče nechám, slunce časem osluší. Srdé plany vaše dobré, bolest nikdy nestěší. Vaše slzy na líče nechám, slunce časem osluší. Srdé nechvatí vaše dobré, bolest nikdy nestěší. A Jirka opět dospívali. Krásný valčík, přátelé. A teď to trošičku rozjedeme, protože polka Jedu, jedu, Šardičané, všichni víme, že ji napsal Vladimír Fefr. Ale co je podstatné, takže je také pro Standu Vejmělka z Kněžic, který zítra slaví krásné životní jubileum 70 roků. No, takže přejeme hodně zdraví, všechno nejlepší a tuhle tu polku nechává zahrát kamarád Honza. Takže Dubňanka, jedu, jedu, Šardičané. Nemají koně v rale.
vyšívané hedváme, vyšívané. Do toho vstoupím. Děkujeme moc. Nechtěl jsem do toho vstupovat dneska Jirkovi, protože Jirka je úžasný, skvělý, starý člověk. A dělám si legraci. Já jsem říkal, čím nás Mirek překvapí. Já myslím, že se mi nepřekvapil. Oni všichni ví, že už jsi starý. No dobře, ale jestli pak všichni ví také, jak ty jsi mladý, Mirečku, ty jsi mladý a v tom kočárku máš koho? Prozraď nám to. On je mimo kočárek, už pozor, on tady někde běhá, to je můj syn, který mu je 10 měsíců, proto jsem tak on mladý. Tak, vidíte to. Miminku ještě teďka, tak budu tak mladý. Mládeš, no, dobře, to je, pánové, to je dobrá rada. Já ano. Jsem Jiříku do toho nechtěl skákat, ale teď jsem, vidím tady Patrika, který mu často říkám Robine. Čau Patriku, ahoj, zdravím tě. Patrik, to je člověk, který jezdí teďka poslední dobou úplně od Prahy až po Bratislavu, na každé vystoupení. Nevím, jak to zvládá. Jak jsi dneska tady? Vlakem. To je jednou vlakem, jednou někoho sežene. To velký potlesk pro Patrika, protože... A já jsem... když jsem ho tady viděl dneska, já jsem mu... Byli jste někdo v Moravských Budějovicích minulý týden? Jo, skoro všichni, že? Tak to je super, to je paráda. Za to vám ještě jednou moc děkuju. A já jsem tam Patrikovi slíbil, že si s náma zaspívá. Samozřejmě to bylo takový hektický všechno, pak už jsem na to zapomněl, tak já mu to dneska vynahradím a pak něco zahrajeme, co si Patrik se mnou zaspívá. Nevím co, já na to přijdu, Patriku, ještě. Dáme něco, to bude jednoduchý, neboj. Ty to znáš líp než já dokonce. A ještě jsem chtěl, jo, k té písničce, jak napsal náš Kristián Bubeník. A tak bohužel to zase proběhlo tak rychle, já jsem chtěl, aby to šel zaspívat, že by to odbubnoval Tomík. Ale než já jsem to stihl navrhnout, tak ta písnička už začala. Takže jestli budete chtít slyšet, jak u Kristián i umí zaspívat, tak my vám ještě dáme jednou na konci. Ne, ne, já bych měl nápad, Mirku, že Kristián napíše další skladbu a příští rok, přátelé, to už proběhne podle tvé režie, to znamená, že je napíše a pak nám ji tady zaspívá. Za rok třeba. Kristiáne, slibuješ? Slibuje, výborně. A ještě taková věc, jsme hráli před 14 dníma v Plži. A vlastně ten text, který napsal pan Karas, teď jsem chtěl říct pan Ryba, já jsem ho minule tak nazval, protože jsem si to spojil, abych na to jméno nezapomněl, tak jsem si furt říkal, připomeň si Rybu a řekneš Karas. A já jsem tam řekl pan Ryba, místo pan Karas. A takže pan Karas, tak oni se spolu dokonce viděli poprvé až před 14 dníma. On mu to všecko zpíval po telefonu a on skládal, doopravdy takhle to funguje. Oni si volali a on to po telefonu napsal ten text. A viděli se spolu poprvé až před 14 dníma v Plži. Je to tak? Nekecám, fakt výjimečně nelžu, fakt. Tak už jsme toho řekli, Mirečku, hodně, ale jak jsi říkal, že jsi to spojoval, tak teď jsem si vzpomněl také na jednu věc, přátelé. U nás ve Veverské Bytýšce, ještě úplně za mého toho nejranějšího mládí, tak rodiče poslali, tehdy to byl takový koloniál, že ať donese rum do čaje. Takže on šel celou cestu, ti kamarádi ho sledovali a říkal si rum do čaje, rum do čaje, rum do čaje, rum do čaje, rum do čaje. Teď přišel prodavač, co zeptá, Ediku, co bys chtěl? Čum do ráje! Představte si. Takže takhle to funguje a už jsme dlouho mluvili. Ne, nemůžeme takhle dlouho mluvit, protože Mirek Kameník, Jaroslava Kameníková napsali krásný valčík. Měla jsem Milého a potom Vladimír Fefr, Růžena Sipěnová a to bude polka Tvoja krása. Thank you.
je širého. Ona sa nezatúla do kraje širého. Nech sa nezatúla. Oh,